posluchačům jasný, jaký, že to jsem pozor, tak jsem si právě na Instagramu našel kavárnu, která má úplně největší počet lajků tady a jedu se tam nasnídat. Takový já jsem salonní pankáč, ty vole. Tak schválně, z který fotky je tahle brána? Kdo to pozná? I'm okay. Co mi teda udělal úplnou radost, je tady tahle kavárna, je to taková prostě sajvanská rybka. A všechno tady vypadá úplně neuvěřitelně. Je to tady plný takový jako historický výzdoby. Celý ten barák je postavený někdy před francouzskou válkou, takže někdy z 50. letech asi. Jo, tady je hezky vidět, že futra mají tak metr 70, jo. Protože oni tehdy měřili 1,30 m, takže to vůbec nevadilo. Je tady takovýhle nádherný dvorek. Jo. Schody nahoru. A co se mi taky ještě líbilo, je, že hajzly, teda přesně řečeno pisoáry, jsou asi tak 13 cm nad zemí, protože to jim tehdy takhle stačilo. Jo. No prostě pecka, ty vole, pecka, fakt jsem nadšenec. Zde je vidět význam produkce textilu a vůbec malé prvovýroby pro ekonomiku starého Vietnamu. A co se mi ještě strašně líbí, že tady dělají nějaký starodávný vole vietnamský drinky podle tradiční receptu. Vůbec netuším, co to je, jo? Je to tady napsaný v meníčku, ale mě to nic neříká. Jo? Meníčka taky vypadají fantasticky, kterou tohle má zrovna vytištěný, vytištěný a nalepený v takovém sešitku. To druhý meníčko, který jsem měl předtím, jo, tak to bylo vyloženě jako rukou psaný. Je fakt pecka. Líbí se mi to. Kafe 81, doporučuji všem. Nastal čas odpovědět jednu z nejpalčivějších otázek. Co to jsou ty notoštětky? No tak to je jednoduchý, to jsou prostě ženštiny, které tady jezdí na skutrech v noci a tváří se jako štětky. Možná někdy z nich doopravdy jsou i štětky, ale bych řekl, to jsou spíš kapsáři. Šel z nich docela strach. Pak tady samozřejmě jsou ještě i zcela regulární kuliční štětky, ale z těch je strach ještě větší. Já mám věc, že tady asi dost stačí hrát, protože některý vypadali fakt strašně. Pak tady ještě další bizár, co se tohle dotýče. A to konkrétně cykloprostituti, to je totální bizár. To jsou takový rušení, co tady jezdí dlouho na kole. A v drátech mají takový krastítka, takže se za něma každý otočí. A oni mají pěkně přehled jako po těch západních turistech, se kterýma by mohlo něco být. No a potom tady jsou takový bary, kde sedí ženštiny a jakmile tam vejdeš, tak se na tebe vrhnou a začnou se ti věnovat tím koupí z drink a když tak si je můžeš odmíst někam dozadu je pošmajchlovat. No a úplně největší bizár, co tady je, jsem si to musel vypsat, tak je to hodně, tak úplně největší bizár, co tady je, tak to jsou blowjob bary a ty se tady normálně maskují jako barbershopy. Je to tak, že tam pejdeš, ono to vypadá jako kadeřnictví, řekneš, mohl bych se nechat takhle ostříhat a přitom dvakrát mrkneš levým okem. A oni řeknou, jasně, no. Rovnou šoupneš nějaký peníz a jdeš dozadu, tam jsou ty kadeřnický křesla, nějaká plenta okolo, člověk si udělá pohodlí a dál to snad nemusím vysvětlovat, že? Jenom bych chtěl jako podotknout, že tyhle ty znalosti mám z literatury, jo? Aby si někdo nemyslel, že tady vyvádí. Je Saigon 2 ráno. Na ulici nikdo není, kromě těchto lidí, ale ty tady bydlejí, takže ty se nepočítaj. Já hledám otevřenou knajpu. A našel jsem jenom otevřený 7-Eleven.
Tak tohle je odpolední špička ve 5:45 v Saigonu. To je Saigon. Chtěl jsem pro vás natočit ještě pár záběrů, které je z nočního Saigonu. Třeba takový ty záběry prostě ze 68. patra z toho vrchovraku, nebo takový ten krásně nasvícený nový most s tím umělým vodopádem. Ale dlouhodobá nezřízená konzumace chili ve všech různých podobách mě donutila změnit plán, vybral se svou daň a překovala mě pro zbytek dnešního večera k základní. Zítra ráno už vyrážím na sever, na Vysočinu do Daltu. Tam určitě budou také jako zajímavé bizáry, ale se Saigonem pro tuhle